Takže vydal jsem tohle video a od té doby to byl totální shitfest. Několik týdnů zpátky jsem vydal moji recenzi na The Amazing Digital Circus finále. Někteří z vás, co jste to video viděli, určitě už ví, že to finále se mně moc nelíbilo. Přišlo mě hodně uspěchaný a jednoduše bizarní. Vzhledem ale k tomu, že vím, jakou pověst má The Amazing Digital Circus komunita, napadlo mě, že toto video pojmu trošku jinak. Schválně jsem v něm nevycenzuroval ani moje nadávky a bylo poměrně přehnané. Protože mě jednoduše zajímalo, jak na to lidi a převážně ty zapálení fanoušci na tohle budou reagovat. Když jsem to video postnul, tak prvně to bylo relativně očekávané. Hodně lidí buď to se mnou souhlasilo, nebo měli nějaký výčitky a vypisovali si tam sluhárny v komentářích, kde to obhajovali, anebo mě prostě řekli, že jsou p***a. Jako kdyby jsme to nevěděli. Každopádně, do jaké míry někteří lidi byli schopni u tohohle videa zajít, mě hodně znepokojilo. Jako jaký zvířata mezi náma jsou. Dělal jsem o tom komunitní post i oznámení na Discordu, takže vy, co jste to četli, už určitě ví, ale vím, že hodně z vás na Discordu nejste a někteří ani nečtou ty moje komunitní příspěvky, tak to ještě zmíním tady. Některé lidi tohle video tak moc naštvalo, že mě začali psat death threats, začali mě vyhrožovat smrtí mé rodiny a Bůh ví jaký jiný ještě prasárny. Ještě jenom pro připomenutí, tohle všechno jenom kvůli tomu, že jsem řekl, že finále 3D indie show se mě prostě nelíbilo a stálo podle mě za nic. Jako, tohle jsem fakt jako nečekal. Bylo mě jasný, že to někoho jako naštve, ale jako zamyslete se, ty vole, jako přát někomu smrt i jeho rodině kvůli tomu, že prostě se ti nelíbilo něco, to je jako šílený, jako co je tohle za komunitu, ty vole. A to už ani nechci radši vědět, co by se stalo, kdybych vydal ty dvě videa, co původně byly v plánu, kde prostě kritizuji Hazbin Hotel a Helluva Boss. Já mám pocit, že bych asi už nebyl po té době. Každopádně, co vám budu nalhávat, jako upřímně trošku mě to jako děsí. Jakože, jako z mýho bezpečí. Protože už jenom to, že prostě člověk je schopný tohle napsat kvůli takové banalitě, jako značí to, že něco v hlavě není v pořádku. A já nevím, do jaké míry tihle lidi nejsou v pořádku. Jestli jenom štěkajou na internetu, anebo jsou to fakt jako psychopati, kteří jsou schopni něco udělat. A trošku se bojím, co si budem. Každopádně všem tady těm, co tyhle věci psali, tak jako nemám moc co jim říct, jenom prostě doufám, že dostanete potřebnou pomoc a lásku do života, která vám očividně chybí. Na to asi nejde jako nic jiného úplně říct. Každopádně druhou část tohohle videa bych chtěl teďka dedikovat, abych nějak reagoval na nějaký nejčastější argumenty k tomu videu a nějak se k tomu jakoby aftermathově vyjádřil. Mám tady napsaný seznam takových nejčastějších bodů, co se tam řešili. Lidi mě nějak snažili to vyvrátit nebo nějak změnit pohled, takže do toho bych se pustil teď. Ale ještě předtím, než se do toho pustíme, pokud se vám tady to video bude líbit, chtěl bych vás poprosit, abyste tohle video zviditelnili a dali tomu like. Mě to strašně pomůže a moc si toho vážím, vy prcáci. Předtím, než se pustím do těch samotných bodů, tak bych ještě chtěl ujasnit jednu věc, kterou jsem nikde nezmiňoval, si myslím. A hodně lidí dostalo špatnou impression a brali to jinak, takže chci to tady zmínit teďka. Já jsem chodil a vystudoval jsem kinematografickou školu. Sice teda jsem se rozhodl na té škole, že chci se zaměřit převážně na herní design a v tom mám jakoby i maturitu a můj život se převážně točí jako kolem her a herního designu, ale prošel jsem si i pěknou dávkou kinematografie, kde jsem si právě vyzkoušel věci jako psaní scénářů, i točení různých blbostí, jo, a samozřejmě tuna teorie. Někteří lidi si totiž mysleli, že já jakoby s kinematografií nemám nic společného. Tudíž prakticky moje nějaký videa, které se zaměřují na nějaký filmy, jsou irelevantní. Tak jenom se tady chci tak trošku obhájit, že nejsou nějaký redditor, který prostě žije jenom v komentářích r/films nebo něco takového, ale že jsem si jakoby tím prošel. To samozřejmě vůbec neznamená, že já mám 100% pravdu ve všem a vím všechno a jsem prostě odborník na všechno. Jenom tohle informací chci vyvrátit to, že já jakoby s kinematografií nemám nic společného. Jak už jsem v některých vyjádření viděl. Jaxovo chování zcela dává smysl. Hnedka bych začal tady tím, kde jste mě prakticky hnedka změnili pohled. A ano, jako v tomhle máte pravdu a v tom jsem se mýlil. Když jsem pročítal vaše komentáře, kde jste se zrovna tady o tomhle bavili, tak mně samotnému došlo
proč to já takhle vnímám a někteří lidi taky, že tohle jednoduše nedává smysl. Není to z nedostatku empatie vůči postavám nebo takhle, ale je to jednoduše z toho, že prostě někteří lidi tohle vůbec nezažili. A teďka bychom se mohli bavit o tom, jestli je to jakoby chyba psaní, že prostě není to ukázáno pro všechny, aby to pochopili, proč se takhle Jax chová, anebo to je záměrně takhle udělaný jenom pro ty lidi, co si něčím takovým prošli, že to jakoby nějak pochopí. Každopádně zajímavý, co jsem ohledně tohodle viděl, je, že hodně lidí to sice obhajuje, to jeho chování, že jakoby to dává smysl, ale z jiných důvodů. Někteří říkali, že prostě je to jeho insecurity, že je trans. Někdo zase říkal, že to je prostě jeho strach z rodičů a prostě padlo jakoby několik variant, proč lidi si tohle myslí. Je to skoro jako kdyby lidi sami nevěděli přímo ten záměr, proč se takhle chová, ale viděli v tom nějaký svoje problémy a relatovali k němu. Což mě přijde strašně fascinující a zajímavá myšlenka, když takhle nad tím přemýšlím. A jelikož já jsem měl strašně normální dětství a normální život jako doposud, tak já jsem na to nahlížel strašně logicky a hrozně jakoby racionálně. Že nám prostě nebyl ukázaný důvod, aby takovýhle problémy měl. Pro mě je to naprosto logické. Ale pro ty lidi, co si něčím takovým prošli, v tom jednoduše vidí sebe. A i kdyby to byla chyba psaní, že lidi vidí tolik odlišných důvodů, proč se Jax takhle chová, myslím si, že je to strašně cool koncept, že se v tom někteří takhle najdou. Je dobře, že v kině se pouštěla 8. i 9. epizoda. Tohle je argument, u kterého jsem vážně nečekal, že tolik lidí bude proti. Jako sice jasně, 8. epizoda je důležitá pro kontext. A když se tyhle 2 epizody pustí za sebou, tak to dává takový víc jednolitý dojem. A líp se na to prostě dívá. To sice ano, v tom máte pravdu. Ale můj problém s tímhle provedením je trošku jinde. Když nebudeme počítat to, že jsme tam přes půl hodinu seděli a sledovali něco, co už známe, a viděli to zdarma ještě k tomu, tak se podívejme třeba na lístky. Poslední akt digitálního cirkusu v kinech má 1,5 hodiny a cena lístku je 285 korun v Cinema City, takže necelé 300. Potom se můžeme podívat na další takový populární film, který běžel v tuhle dobu, a to je Obsession. Obsession je ještě delší než digitální cirkus. Má necelé 2 hodiny a lístek opět stojí 285 korun. A nebo ještě do třetice všeho dobrého, Backrooms film. Má taky necelé 2 hodiny a stojí stejně. Zatímco u cirkusu vy sice platíte taky za plnohodnotný film, ale půlka z toho je něco, co už jste viděli, a několik disclaimerů a rekapitulací. Tudíž ve výsledku platíte ani ne hodinu nového materiálu, ale za cenu 2 hodin. A jsem upřímně překvapený, že tolik lidem tohle nevadí. Ale samozřejmě nemusím na ten film vůbec chodit. Za 2 týdny od jeho premiéry to dostanu zdarma na YouTube. No, to sice jo, ale viděli jste, v jakém stavu jsou všechny sociální platformy. Ty spoilery byly úplně všude. Nikdo neposlouchal tu rybu na začátku. Takže jako fanoušek digitálního cirkusu jste i trošku nucení jít do toho kina, pokud jakoby si nechcete zničit tu experience potom na YouTube. Právě kvůli tady těm persistentním spoilerům. Ale hádám 100 lidí, 100 chutí. Komentář o bipolární pomny. O můj bože, tohle fakt ukazuje, že když uděláte nějaký hit, tak většinou nemáte ani záměr udělat to hitem. Já jsem měl za to, že je tak strašně jako očividná nadsázka, že jsem Pomny řekl, že je bipolární, ale ne, to urazilo tolik lidí z nějakého důvodu a já ani nechápu proč. Já jsem se ani nesnažil vás tam nasrat. Samozřejmě, že vím, že Pomny není bipolární, byla to prostě sranda. Pomny sloužila pouze jako jeden z příkladů toho nekonečného brečení v téhle epizodě. A já to chápu, že ty postavy jsou v extrémně těžké situaci a prostě jsou emocionálně rozladěný. Jako jasně, že budou brečet, jasně, že budou mít breakdowny, to dává smysl. Ale mně jde o to, že ten pacing, kdy ty postavy brečí, je prostě úplně na nic. V jeden moment brečí Ragata, má celou sekvenci o tom. V jednu chvíli brečí Pomny, má celou sekvenci o tom. A v další chvíli zase brečí Gangla, má celou sekvenci o tom. A tyhle ty momenty jsou prostě rozprostřený v té celé epizodě. A to potom působí strašně divně. Pak člověk to začne hrozně vnímat, že všichni tam jenom jakoby brečí. Je to kvůli tomu pacingu, co tady ten díl si vybral, a kvůli tomu, že mezi tady tím vším jsou takový časový prolevy. A pak to takhle člověk vnímá. A nejsou sám.
Já, když jsem na tom byl v kině, tak nějaký táta vedle mě s děckem u scény s Ganglem, když začala brečet, se tam obrátil ke své manželce nebo někomu a řekl: ty vole, proč tady všichni brečí v tom? Ale vážně jsem nečekal, že v celé té kupě, co jsem řekl v tom videu, například na začátku, že vám podsouvám, že můj názor je objektivně správně, což mimochodem vypíchli asi jenom 2 lidi, což je trošku alarmující, nebo to, že jsem reálně vůbec jako si nefiltroval nadávky, jste se rozhodli, že vás naštve bipolární pomny. Tím jste mě někteří z vás jako překvapili, co si budem. Jax jako charakter měl psychologický vývin. Tohle je taky jedna z věcí, co se tam párkrát objevila a s tímhle prostě jednoduše nemůžu souhlasit. Když lidi se mě snažili vyvrátit to, že tvrdím o Jaxovi, že se nějak ta postava nevyvinula, tak většinou to obhajujou faktem, že v té poslední epizodě víme, čím si prošel. Což ale není psychologický vývin. Kdyby se Jax jako postava měla fakt vyvinout, znamenalo to, že by se musela z bodu A přemístit do bodu B. Takže třeba random příklad. To by znamenalo, že na začátku je hrozně takový zamlklej, trpkej a je to prostě Jax. A ve finále tyhle všechny trauma překoná a je z něho prostě normální, vyvážený člověk. Nebo AI jsou vlastně. Whatever, chápete. Zatím jenom to, když se dozvíme nějakou jeho backstory a proč je takovej, jaký je, tak to není vůbec vývin postavy. On se jakoby charakter nikam neposunul. On je prakticky úplně stejný, jak když jsme ho potkali v pilotu. A ve finále prostě zemře. A ještě dobrovolně. Izoluje se schválně od všech. Tady není vůbec žádný vývin. On sám vzdal boj se sebou. A neposunul se nikam. A reálně ho můžeme už jenom litovat. Konec digitálního cirkusu byl super. Tohle to mě tam napsal jeden konkrétní člověk a ještě tam dodal poznámku, že jenom proto, že to neskončilo přesně tak, jak já jsem chtěl, neznamená, že je to špatný konec. Což sice v tomhle má pravdu, ale o tom jsem vůbec nemluvil. I kdyby se třeba na konci všichni proměnili v poníky a odletěli někam, vole, do oblak, mně je to jedno, jak to skončí, kdyby to bylo dobře udělaný. Já jsem neměl žádný headcanon, jak by to mělo skončit. Já jsem pouze kritizoval to, jak línej ten konec byl. Ten konec je reálně jenom tell and don't show. Ten nejlacinější způsob, jak můžete divákovi předat nějaké informace. A ještě je tam absolutně minimální animace na konci. Jako totální budget cuty se tam děly. To je můj problém s tím koncem. Místo toho, aby jsme se to nějakou kreativní formou tohle všechno dozvěděli, tak Kane prostě posadí před prezentaci a hele, tady to má všechno vyspoilerovaný. Takhle to končí, dobrý, super, balíme epizodu. To je můj problém s tím. Jak minimalistický a levnej ten konec je. To, že se to někomu líbí, je super, ale prostě na mě to působí, že už tu epizodu museli rychle ukončit, tak to zvolili takhle. Úplně tím nejlevnějším způsobem, co mohli. Abel není záporák. Kane k nápravě došel sám. Tohle je jeden konkrétní point, co udělal Matanoi a nikdo jiný, a já převážně chci vás poprosit, lidi, co tohle sledujete, abyste se mě k tomuhle vyjádřili v komentářích, protože na tohle mě zajímá váš názor. Matanoi mi napsal hodně dlouhé shrnutí, jak to vidí on, a jedna pointa, s kterou já osobně prostě nemůžu souhlasit, je to, že Abel není zlej a Kane se napravil jakoby sám. Mně přišlo zcela logický, že se v něm perou 2 osobnosti. Tady ta bipolarita je, lidi. V té 9. epizodě jsme aj reálně viděli, jak on prostě mezi tady těma 2 osobnostima přepíná. Jak jedna je prostě sobecká a zlá a ta druhá už je jakoby uvědomělá. Samozřejmě ano, je to uspěchaný. Všechno v téhle epizodě je uspěchaný a taky to není úplně jako ideální, jak k tomu Kane rychle k tomuhle závěru došel, ale to, že se v něm perou tady ty 2 osobnosti, mě vždycky přišlo strašně očividný. A kdybych to bral z pohledu, jak to bere Matanoi, že prakticky on nemá v sobě žádnou špatnou půlku a nějak jakoby k tomu uvědomění došel sám, tak proč si ji vůbec sám vytrhl? A dobrovolně ještě přišel o větší moc. To nedává potom smysl. Kdyby si to uvědomil sám, tak proč by se ještě dobrovolně debuffoval? A poté, co se té modré půlky zbavil, tak všechny tady ty jeho rozpory v jeho chování prostě skončily a byl už normální. Mně tohle přišlo vždycky strašně jako logický, ale teďka už mám určitý pochybnosti. Proto chci vás lidi, abyste se mě k tomu vyjádřili. Napište mě, jak to vnímáte vy, jak si vymyslíte, že to je. Tohle nechám na vás. Pokud nesouhlasíte s tím, že Jax je trans, jste nacisti.
tohle není žádný komentář, který se objevil nějak pod mým videem nebo tak, ale je to něco, nějaká moje observace, co jsem viděl ze světa, co se jako děje a co se řeší a přijde mě to strašný jako. Zdravím vás lidi, takže jak to teďka edituju tady to video, tak bohužel jsem se už zmýlil, už tady jeden takovej blbeček je. Přeřekl jsem tam se a jednou jsem Gooseworks řekl jako v mužském rodě, tak samozřejmě jsem hnedka transfob, že jo, a jsem kus a pak tady borec vybil, že mám mastný čelo, jak cigán. To nevím úplně, co tady Brosky vařil, ale já mám pocit, že to asi odkazuje tady na tohle, když tam ležím. A mám tady úplně naběhlý žílky, ale protože ležím vzhůru nohama. Nevím, takže moc jako nevím, co se mu honí v hlavou. Tak jsem aspoň poděkoval, že jsem se bál, že budu muset jako lovit tady nějaký takovýhle specimenty, ale usnadnilo mě práci, tak aspoň there's that, I guess, no. Viděl jsem na internetu, že hodně lidí má problém s tím, že Gooseworks nějak hintovala, že Jax je trans. Hodně lidem se tohle nelíbilo, ale reálně neviděl jsem žádnej nějaký take nebo nějaký post, že by mu vyloženě vadilo to, že je jakoby transgender. Víte co, prostě nějakou jako fobii. Vždycky, když lidi kritizovali tu část s tím transgenderem, tak vždycky to bylo v tom smyslu, že třeba neviděli tam ty clues a že to bylo prostě odnikud, že se to tam jakoby nehodí a takhle. Že vyloženě jakoby kritizovali to zasazení do té show. A ne to, že mají problém s tím, že je někdo transgender. A potom se tady objevují takový lidi, co prostě prýčujou tady tu toxickou mentalitu. Že pokud nebudeš Jaxovi říkat, že je ona a že je krásná a respektovat ju, tak seš prostě nacista. Bruh. Za mých mladých let, když si chtěl získat titul nacista, musel dělat takový věci, účastnit se takových aktivit a být zapojený v takových kultech, aby si tady ten titul získal. Ale ne! V téhle době tobě stačí jenom říct, že v jedné 3D show, že jedna postava ke konci najednou se ukázala, že je trans, ti přišlo hrozně uspěchaný. A seš nácek, ty vole. Tohle už jde ale úplně jako mimo digitální cirkus. Tohle už je vyloženě problém jako společnosti a o tom asi úplně nechci jako tady rozvádět video. Kdyby někdo vyloženě jakoby hate speechoval Jaxe nebo Gooseworks za to, že prostě se rozhodla tam míchat transgendry, že prostě fakt je to proti tomu trans, tak to dává smysl. Ten člověk prostě jednoduše nerespektuje toho druhýho. Ale vyloženě si ten respekt takhle vynucovat, ještě u lidí, kteří ani nekritizujou to, že je jakoby trans, ale jakoby to, jak je to zasazené do té show, prostě to, že to feeluje divně, tak to je prostě extrém. To není defenzivní chování minority, to je prostě ofenzíva. Prostě násilné vymáhání respektu. A respekt se musí získat. Ten si jako nevynutíš takhle. A to potom vzniká jakoby ve společnosti strašně začarovaný kruh, protože když takhle se ten respekt bude vnucovat lidem, tak většina těch lidí to nebude právě chtít přijmout a utvrdí je to v tom, že jsou proti tady tomu. A naopak právě tady ti LGBT lidi a různý tady ty minority budou o to víc agresivnější a pak vzniká nenávist úplně all over again. Pokud by se fakt mělo docílit rovnováhy a nediskriminovat se navzájem v tomhle světě, tak obě strany potřebují přestat být kokoti. Věřím v to, že v moment, kdy přestaneme ukazovat na ty rozdíly mezi náma, ať už je to třeba rasismus, nebo homofobie, a nebo i tady ty pochody, a začneme se brát všichni jako stejně rovni, tak bychom fungovali. Kdy ze všech stran si přestaneme ukazovat naše rozdíly. Ale to je v téhle společnosti jednoduše nemožné. No to jsou zvědavé, jaký takey si přečtu v komentářích po tomhle takeu, ty vole. No lidi, a to je všechno pro tohle video. Chtěl jsem na nějaký věci nějak zareagovat, zmínit, co se dělo, protože byl to fakt jako shitfest. Každopádně děkuji moc za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dávat like, odběr, sdílet a zkusit to i zviditelnit. Moc si toho vážím a jo, uvidíme se u dalšího videa. Tak čus.